No tak normálka, no tak občas to sleduju, no tak jsem si říkal, proč bych nezaskočil, když zrovna mám výstavu, že jo, no, tak se to docela hodí. Ani nechci mít, já nechci mít žádnou přestavu, asi udělám potom. Ani ne, jenom jak se má Ivana, my jsme spolu dělali film kdysi a tak, no, nijak zvlášť není, nemám otázku. O, tak přiměřeně, no. Já nevím ani trému, no tak je to, není to úplně, nejsem zvyklý, jsem v ateliéru, že jo, normálně, ale že bych se z toho měl nějak zbláznit.